Čau, jak jsi měl ve škole? Dobře, tak jdeme ven. Jo. Hele, já jsem dělal ty AI pero. AI pero? Ale my na to nemáme penízky, my máme... To je jedno, tyjo. A to je úplně, to dítě, víš, jak je to drahý? No to stojí jedno hovno. No, stojí to asi 5 korun, víš, jak je to drahý? No, mě to nepřijde jak drahý jedno hovno. Kámo, teď jsme v roku 2025 a víš, jak je drahý 5 korun? No nevím, no. A nemáme ani 10 korun, máme jenom... Ani školu jsme sotva zaplatili. To ani nemáš jako jednu korunu, kámo. Ne. I máme nějak. Já jsem přestala pracovat a jsem v důchodu a neplatíme důchod. To je jedno, já jsem ti řekl, že buď si koupit to iPro, nebo že ti... Tak já půjdu tady žebrat. Ale tu nikdo, my potřebujeme penízky. Potřebujeme penízky na AI pero. Tam je nějaká flaška, tu prodáme. Jo, bychom měli penízky, no To určitě prodáme za 5 miliard. Tady tu krásnou flašku. Já nevím, ale ona nikoho jiného koupí tak byla. To je jedno, tak ven a jdeme. Tak pojď. Já už nevím, co bychom dělali. No